A ještě jedna velmi krátká lidová píseň, která, jak jsem říkal, bude navazovat na ten náš problém. Poslouchejte, jak takový lidový autor, který se potom ztratil, dokázal nenápadně řešit problémy, které textař v popmuzik, ten už vůbec nemůže řešit takovým způsobem, a folkař se toho mnohdy zalekne. Tomu se říká takzvaný druhý plán. V prvním plánu se něco zpívá a v druhém plánu se něco objevuje. Usnula, nečula, usnula, nečula, a kocůrka do komůrky pustila, a kocůrka do komůrky pustila. Ona spí, nečuje, ona spí, nečuje, a kocůrek po komůrce rajtuje, a kocůrek po komůrce rajtuje. No, tak to byl příklad, co všechno dokážou autoři lidových, nebo dokázali autoři lidových písní.